Sluníčka, já se jmenuji Verča a vítám vás tady u tohohle videa. Wake up, today's gonna be a good day. Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Tak, rovněž mě dobře vidíte a slyšíte. No, já jsem taková krásná, já jsem teď přišla zvenku, protože jsem ještě byla na údržbě, to vám za chvilku hnedka všechno povykládám. Pardon, je tam hrozná zima, tak mě úplně, to, jak mi to projelo krkem, tak teď budu asi chraptět. Takže se za to omlouvám. No a každopádně, pokud mě neznáte, tak já se teda ještě jmenuji Verča. A zajímám se o zdravý životní styl, já cvičím, kvalitně se stravuju. Samozřejmě taky nějaké tipy na vylety, jak jste si mohli všimnout, máme dva pejsky, Kiru a Lokiho. No, se kterými už jsme byli dneska ráno venku. No, snídaní jste taky viděli. Takže rychlovka, jednoduchá, zdravá. Myslím si, že super. No a já jsem teď byla na údržbě, protože já si dodělám autoškolu a mám zkoušky příští týden už jízdy a byla jsem teda na údržbě, abych si to ještě všechno zopakovala. No zima strašná, jak na Sibiři, takže úplně hru, zaště, že mám peřovou bundu, protože bych asi zmrzla. No ale po cestě zpátky jsem teda ještě zvládla obchod, ještě po cestě tam a i s mamčou, protože jsem potřebovala nějakou zeleninu a nebo nějaký kousek ovoce. No, takže jsem vzala akorát jednoduché věci, tak si to ukážem, protože do obchodu já chodím často z toho důvodu, že i když nakupuju jako ve velkém potraviny, na které jsme zvyklí, z čeho vařím, tak jednou tak za měsíc, dvakrát, ale jinak jakoby co potřebuju, tak si vždycky zajdu a tím, že my bydlíme kousek od města nebo vlastně ve městě, tak mám všechno na dosah, takže když potřebuju, tak si skočím. Koupila jsem ale okurku, chci na večeři udělat potom salát. Koupila jsem červenou cibulku, to jsem kupovala v Penny. No a vzala jsem tam dva jogurty řecké, já si ujíždím na jahodových řeckých jogurtech. No a vzala jsem citrony, byly za 13 korun, pěkné, úplně velké, takže úplně super. Já si dávám ranního smutíčka, ale dneska jsem si ho nedělala, protože jsem měla chuť si dát jahody ke snídani. Takže buď si dávám ovoce, anebo do sebe právě liju smutíčko. Teď si dělám oblíbené, že mám s citronem, zázvorem a do toho mám ještě, si dávám špenát a jabko. Tak, jabko, to kupuju ve velkém jabka. Koupila jsem ale za uzenou kuřecí šunku, půlky, 200 gramů, což je super. Ale to je všechno zatím tady, co mám z Penny. Teď se omlouvám, musím to vypnout, protože mi volá mamča, tak potřebuju se s ní. Tak, omlouvám se, já jsem potřeba jenom s mamčou si pohovořit. Tak, ale ještě jsem byla v Albertu a ve Veze. Tak, z Vegy jsem si koupila kombuču. Kombuča! Tak, kombuchu, svoji oblíbenou, tady to strašně mám ráda. Už jsem nespočetněkrát říkala, že si ji budu dělat doma, takže už se do toho konečně musím vrhnout, když jsem tam byla, mohla jsem jí koupit jako tu houbu. Nevadí, já jsem se zapomněla. Ale vzala jsem si tady tyhle ty bezlepkové ňamínky, takže to je taková uchylka. Tady ty plněné, to si dávají jako do mlíka. Je to papám jenom tak, protože mi to chutná. Tak. Jo, a potom jsem koupila tady tuhleto kukuřičnou krupici, protože si ji chci udělat s tvarohem jenom a chci si do toho hodit, udělat si to prostě jako krupicovou kaši s grankem. Takže ňamuchen, uvidíme, co dneska budeme večeřet, jeva. Takže četla jsem, že ta krupicová ryžová krupička je taková nejblíž té naší. Takže, nebo té, co jsme byli zvyklí, když jsme byli malí, té pšeničné, tak uvidíme, jaké to bude, vyzkoušíme to.
No a každopádně teda jsem ještě byla v Krasnu a i v Masně, protože jsem potřebovala koupit ještě nějakou šunku, ať máme, kdybych dostala chuť na kebab. Já dělám vlastně kebab z vepřové šunky. Já jsem koupila božskou šunku, která má 94% masa a vzala jsem javořické párečky, ty máme rádi, takže jsem vzala 4 nožičky. To máme tak každý dvě, nebo já si dám jeden a tady dovídám 2, 3. Tak ale ledový salát, jak jsem říkala, mám chuť si na večeři dát salát. Já mám dneska oběd uvařený, ale mám brokolici, kterou je potřeba sníst a viděla jsem takový super rychlý recept. Něco, jak se dělá takové ty těstoviny s rajčatama. To se hodí jenom vlastně do trouby a ono se to vlastně všechno rozpeče, zamíchá se to s fetou a je to hotové, takže já mám fetou sýr vlastně koupený, takže to bychom to jenom hodili do remosky s nakrájenou klobásečkou kuřecí, co mám ráda, to mám z Polska. A ještě co mám tu fetu, takže bych to tam jenom dali a trošičku to podliju asi buď smetanou, nebo do toho dám cottage. A k tomu ještě potom uvařím těstoviny a zamícháme to. Takže asi tady tohle bychom mohli udělat. Takové jednoduché, rychle, aspoň se skonfiskuje všechno, co je potřeba. No a potom jsem koupila tousták, protože bez toustáku nežiju, ale chtěla jsem koupit velký tousták. Zapomněla jsem se na něho podívat, ptala jsem malý. My kupujeme takový ten americký tousták, ten celozrný, ten Madeira nejradši, je hrozně dobrý. No a potom jsem vzala banánky jenom. Takže to je takový můj malinký zdravý nákup, co je takhle. Ráda kupuju. No, ale na snídaní jsem si teda dala kefírkové mlíčko, to jsem tady nechala obal, to je prázdné už, ale byl to teda kefírek a já si dávám ráda i jogurt, ale teď jsem četla, že je lepší jíst jakoby večer jogurty a ty kefírové mlíka z toho důvodu, že se potom i líp spí. Takže asi to budu praktikovat takhle a směřovat k večeři, protože mi přijde hrozně jednoduché si ráno dát jogurt s houskou. Když pak jako nestíhám a mám na něco chuť a hlad, tak když pak jako potřebuju rychle, tak to je jasná volba. Ale jinak teda miluju ovesné kaše, ale zapomněla jsem si koupit čokoládu, takže budu muset ještě potom zajít do obchodu, protože mám zítra chuť si udělat mám chuť si udělat kaši ovesnou na snídani. A právě, že si chci udělat, já si do toho dávám milku, čokoládu, nebo nějakou dobrou čokoládu si do toho dávám, jako sladkou, normálně, obyčejnou, mléčnou. A právě, že nemám, takže nemám teď chuť na hořkou čokoládu, vím, že to je zdravější jako pro ten organismus, pro to tělo, ale miluju milku. Takže takhle, no a to je asi všechno sluníčko zatím. Půjdu se určitě zacvičit, teďka vám ukážu, co jsem si udělala na oběd, já jsem včera vařila. A vařila jsem vlastně večer kuřecí maso, co jsem měla hotové doma a uvařila jsem k tomu jenom rýži, hodila jsem to na panvičku, k tomu jsem dala koření na kuře, obyčejné kauflandovské a k tomu jsem si dala mraženou zeleninu, kukuřici, hrášek a mrkev a zalila jsem to smetanou a dala jsem do toho lžíci hořčice, možná 2, mám ráda hořčici, takže určitě jsem tam dala víc než míň. No, takže takhle jednoduše, ráno jsem si jenom udělala skincare, ale trošku jsem to tady pozapomněla dodělat tu rutinu, ale potřeba jsem ráno uklidit. Takže já jsem ráno ještě uklízela, no pejsci ti jsou úplně jako mrtví, ono jak je škaredě, tak jako máme husky a jako pomalu je nevytáhnete ani jako bičem ven někdy, jo, fakt někdy je to s nima vtipné, jsou takový malí gaučáčci naši, takže není husky jako husky, ale samozřejmě, když jsou venku, tak jsou šťastní, takže... Jsou to miminka, já to zkusím tady točit, jak on Lokin teď stál a Kirinka tady spinka právě, takže úplně ňufilung malinci. No, každopádně, vás tady ještě jednou vítám, já jsem tak po domácku oblečená, když tady ten svetr mám ráda nosit jako i do města, i do školy, i takhle, ale každopádně paráda. No, schyluje se k nějakým novinkám, takže uvidíme, co nám budoucnost přinese. Všechno vám samozřejmě sdělím, nemusíte se vůbec bát. No a já teda se jdu nadlábnout, protože umírám hlady, takže já jdu zkusit to, co jsem včera vařila, protože jsem to ještě nejedla, já jsem to tak rychle naplácala jenom na pánev a vůbec jsem to ani neochutnala, takže doufám, že to je dobré, Dajda říkal, že jo. Proto večer jedl přítel. Tak jdem to schovat ten nákup a jdem se nadlabnout. Tak.
Vypadá to teda nějak takhle, jsem to zamíchala několikrát v mikrovlnce, ať je to rovnoměrně teplé. Ano, hřela jsem to v mikrovlnce. No, ale je to hrozně dobré. Dala jsem tam teda smetanu a hořčici, takže tím se nikdy nic neskazí. Pořádnou dávku zeleniny a jdem se nadmávnout, to je Kirinka. Čau, lásko! Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Sluníčko, tak já mám teda docvičené a dneska mě to nabilo spíš energii, než by bylo, takže jsem ještě uklidila matraci, protože schla. Schnul mi povlak na matraci, co mám jakoby na cvičení matračku, je taková fajná, tenká, ale dá se na ní i dobře spát, takže je fajná jako přístýlka. Chci jí změřit, jestli se nám třeba nevleze do auta, když pojedeme, ale zase je taková objemná na cestování, takže asi nejenom, kdybychom vyhradně jako v tom autě chtěli spát. No, každopádně, teďka, ježi, možná na ní máme ještě povlak. No, jako na cestování, víte, tak jsem tak se zauvažovala, nevadím. No, musím se umýt dneska hlavu, protože to už je katastrofa, zítra jdu do práce, mám 4 dny v práci docela nabité, takže bych byla ráda, kdybych jako vypadala jako člověk, aspoň ten první den. No, ale děláme si něco dobrého na jídlo. Mám teda v zálusk na tu brokolici, jenom to naházíme do remosky, vyzkoušíme to, když to nebude na diest, tak sníme to, protože nedá se svítit, nebude se to vyhazovat dnes naším plýtvání jídlem. Doufám, že jste mě viděli při tréninku docela dobře, já se omlouvám, nezapla jsem světlo, tady sedím teďka u počítače, přesně tady na najdovém počítači vždycky v pracovně pouštím právě písničky a potom už zašlo sluníčko, ale my teď razíme ven, protože už mi začaly kňučkat při cvičení a musela jsem jim vysvětlit, že musí chvilinku vydržet, takže už jsem jim to slíbila. Takže jedu na to, protože spinkali. Vypneme počítač. A ještě vám ukážu, jak Kirinka byla malá, jak je to strašně roztomilé, já jsem to dávala i na Instagram. Ale tohle je fakt mega cute. Koukejte, je cici Maria. To je úplně první den, když jsme si ji přivezli domů. A teď už je úplně obrovská. Kirusen! Kirinko, ty už jsi veliká teď. Takže sluníčka takhle, chci hodně dobře vidíte, ať ta kvalita není úplně špatná na tom videu. A jdeme na to, jsem úplně, teď už začíná být kalo, asi kafe už si nedám, ale půjdu si na teda něco dobrého k jídlu. Určitě si dám jogurtek řecky, ale první valíme ven, jak už jsem řekla, 100 milionkrát, jichu, potom si pokecáme. Chodí mi strašně moc dotazů, proč máme posilku, odkud ji máme a tak, takže vám to tady shrnu do videa, myslím, že už jsem to někdy dělala, ale tak nevadí, po dlouhé době zase to zase oživíme, takže s váma pokecám a pak půjdeme spát. Ale první teda jdeme ven. Než já jsem něco udělala, tak už je 9:30 večer. Takže se asi vždycky rozloučíme, ale ukážu vám, jak to dopadlo. Vařila jsem ty těstoviny. Nakrabičkovala jsem to a ještě si udělám nějakou veču, takže to vám ještě ukážu. Trošku jsem pouklízela kuchyň, ale to je manželová práce, takže já vařím, on uklízí, máme takový harmonický vztah a vyvážený. No, jdu vám to ukázat, to mám nachystané. Chtěla jsem to navíc dnu, ale budu muset ještě něco zítra uvařit, než půjdu do práce, protože bohužel jsem to nestihla jinak, takže nevadí, ale na to. My už jsme teda na konci tohle vlogu, mi schnou vlasy a jelikož moje vlasy jsou daleko jemnější než
ty přidělané teda schnou hůře, déle, takže moje vlasy už jsou suché, ale ty ještě ne, takže možná to proto bude vypadat i takhle gračně. A to nevadí, no hlavně aby uschly, jinak to zase bude ráno vypadat jak nějaká marfuša, ale jinak v pohodě. Oh, no, já už jsem úplně vyřízena, teď už po té sprše, jak jsem se vyrelaxovala a už mi tam chladne ta krupicová kaše, tak jsem úplně rozměgana. Takže bych už se těším na postel. No, každopádně, ale já jsem s vámi pokazala o tom fitku domácím a ještě jsem teda chtěla jenom zmínit tu krupicovou kaši. Já jsem ji zkoušela poprvé, protože jsem slyšela, že chutná nejblíže tomu, jak ta naše, co jsme zvyklí od malička. No a je to tak, je strašně dobrá, jsem ji zkoušela. Akorát teda nemám žádný protein, což si myslím, že by bylo super vanilkový tam dát. Takže si musím pořídit vanilkový protein, protože mi došel a ten používat. Do místo slazení, aspoň tam bude protein v tom pořádně. No a tím, že je to ryžová kaše, tak je kvalitnější pro organismus a hlavně má víc bílkovin, takže taky super. A má takové ty kvalitní sacharidy, což je super. No ale mohla jsem tam ještě dát tvaroh, já si dám třeba do ovesné kaše tvaroh. Zapomněla jsem na poslední chvíli, takže moc proteinová není, takže to budu muset ještě dneska ty proteiny dohnat, ale to vůbec nevadí. Proč jsme si teda pořídili domů fitko, já už jsem o tom mluvila dříve, no ale to z toho důvodu, že byl covid a nám nakonec nic jiného nezbyl, protože tehdy cvičil i Dajda více, neměl tolik náročnou práci, no a právě, že jak se to postupem času jako všechno tak jako jsme to zařizovali, tak jsme si řekli, že už to jako vybavíme tak, abychom byli schopni jako z dlouhodobého hlediska doma cvičit, to není jenom na krátkodobé. No a samozřejmě musíme dokoupit nějaké kotouče, už mi dochází, nebo nabírám víc síly, takže už dochází kotouče a závaží, ale tak to nevadí vůbec, to je to nejmenší asi. Máme to všechno z Decathlonu a musím říct i, že to je super, z toho důvodu, že mám doma klid pro sebe. Já jsem zvykla od jak živa cvičit víceméně doma. Pro mě bylo fitko hrozně nekomfortní, což jako je, si myslím, jako dobré vystupovat ze své komfortní zóny. Ale určitě jako odsaď pocaď a pokud jako to nebylo nutné, tak jsem to teda nevyužívala tolik. Ale dřív jsem chodila jako do fitka s kamarádkama a hlavně do USGčka jsme chodili. Takže tam to bylo taky super hrozně, tam spíš na crossfity a takové kondiční i cvičení, takže tam to je taky super, úplně parádní, takže si plánujete nějaké fitko, tak bych jako ze začátku určitě volila něco takového, nějaké skupinovky, bylo to fakt parádní. A určitě bych si teď i zašla, akorát já jsem taková spíš introvertní na jednu stranu, což teda jsem i za to ráda. No a hlavně i jaké to má výhody teda. Výhody to má to, že máte klid, můžete jít cvičit, kde vy chcete. A hlavně máte tam svůj pořádek a nikdo vám nebere závaží, nemusíte se hádat o tom, kdo bude kdy na jakém stroji a jaká osa bude volná, takže to je za mě taky super. Hlavně jsem doma, takže když já mám čas mezi serkama, jak mám volno, jakoby ten klid, tak samozřejmě regeneruju, ale já spíš u toho chodím, málo kdy si sednu a hlavně teda můžu třeba se pomazlit s pejskama, můžu být s nima hlavně, takže ten čas jakoby trávíme spolu. Já dělám, co mě baví, takže oni jsou u toho se mnou, cítí ze mě ten klid, což si myslím, že je taky na jednu stranu super, že se mnou prožívají i něco takového, co by třeba normálně nemohli, takže jsem za to moc ráda. Samozřejmě můžu třeba skočit vyvenčit, když teda je při nejhorším, ale většinou to děláme před a po, takže to je většinou v pohodě, spíš oni si řeknou třeba během cvičení, protože se vzbudí tou hudbou nebo tím randálem z těch činek, takže potom taky tohle si začnou říkat během tréninku, ale to už vydrží, než skončím, už jsou velcí, takže musí vydržet i něco. No samozřejmě potom, pokud třeba vařím, když už potřebuji si dělat jako jídlo po tréninku nebo před tréninkem, tak všechno jakoby stíhám takhle i mezi těma serkama, což je super, že takhle můžu jako využít ten čas mezi těma serkama, třeba nebyt na telefonu přilepená a právě moc třeba být i s tím Dajdou, když je doma, nebo právě s těma hafanama, nebo třeba uvařit si to jídlo už během toho, třeba jít to stlumit, jít to nasypat tu ryži, já nedělám nikdy nic moc složitého, takže právě i to je super, že třeba můžu něco dělat během, před a po, už mám hotovo, pak si jenom dám sprchu, zajdu s pejskama a
parada je uvařena. Nebo třeba se mi to taky vyplací v tom, že když jsem nadmutá jako koza, tak můžu libovolně prdět. Takže to je takové něco, že u toho cvičení se to hodně uvolňuje. Což mi teda přišlo vtipné tady říkat, je to vtipné a klidně to řeknu, protože na rovinu, jako když si chcete prdnout ve fitku, tak to není asi úplně nejlepší nápad. No, to nevadí, jako v pohodě, jako jsme lidi, ale chápete, jak to myslím. Jo, takže já jsem tady z toho hlediska jakoby takhle spokojená, mám svůj klid, nikdo, nemám pocit, že by na mě někdo civil, i když to se ve fitkách neděje. Pokud teda jako začínáte nebo rozmýšlíte, že půjdete do fitka cvičit, já si myslím, že to je úplně super, zase tam je úplně jiná atmosféra, tam určitě načerpáte hodně motivace, protože všichni kolem vás vlastně mají svoje cíle a hodnoty nějaké nastavené, můžete u spoustu lidí čerpat i motivaci, jakoby tu disciplínu, nebo učit se tomu, každý vám poradí. Já si myslím, že jestli tam je někdo namyšlený, tak je to 1% z celého toho gymu, což si myslím, že určitě je v pohodě, stává se to, ale každý, i když se třeba tváří jako blbec, nebo vypadáš moc dobře a ještě se u toho tváří namyšleně, tak třeba ten člověk takový vůbec není, takže se toho nebojte, nikdo vás soudit nebude, spíš si řeknou, že je super, že někdo takový chce začít a dělat pro sebe právě v tomhletom ohledu jenom dobře, aby byl zdravý. Takže to určitě tohle. Potom samozřejmě, co se týká jakoby toho cvičení, jako já nejsem vůbec tam, kde bych třeba chtěla být, ale vidím, že ten progres je poměrně rychlý, protože už tak nějak jakoby ze svých vlastních chyb vím, co a co jo a co ne, co dělat a co nedělat a určitě vám teda řeknu, že to není hned. Pokud jako chcete zhubnout, jo, můžete na deficitu zhubnout za půl roku, jasně, ale potom zjistíte, že to není jenom o tom, že chcete být hubené nebo hubení, ale potom zjistíte, že prostě vypadá to pěkně, když ta buchta má zadek nebo ten kluk má vypracované prsa. Jo, jako je to fakt takové, že si začnete všimat takových detailů a bude vás to hnat jakoby jiným směrem a budete chtít víc. Ale jako v tom směru, že pro vás už nebude podstatné urychlit ten vývoj, ten progres, ale spíš právě kvalitně najet na tu dráhu. Ale jako stává se, že když třeba rychle zhubnete, mi se to právě stalo, jsem to říkala v minulém vlogu, že potom máte tendence jakoby všechno očekovat hned. A to tak vůbec právě není. A hlavně jako dávejte si na to pozor, jo? Co se to týče toho jídla, co se týče jakoby toho cvičení. Zaprvé nic se nemá přehánět a zase nic nemá být úplně málo, jo, takže zase tohle to berte úplně s rezervou. Já mám taky dny, kdy mám ploché břicho, vypouklý zadek a mám hubený obličej, nemám žádné beďary, pupinky, nic, se cítím úplně krásná. Pak jsou dny, kdy se cítím úplně nafouklá, škaredá a úplně k ničemu, ale to si říkám vždycky úplně kašlat pes, víš jak život, takže pohodě. A nedělat si z toho vrásky, takže určitě takhle. A ze své vlastní zkušenosti teda vám můžu říct, že ze svých vlastních chyb se nejlíp poučíte, takže pokud něco uděláte špatně, i když vás to bude brzdit, nikdy to neberte jako něco zlého a spíš jako se snažte uvědomit, co vám to dalo, z čeho byste se mohli poučit, co víte už, co nedělat a hoďte to za hlavu a běžte dopředu, uvidíte, budete se cítit lépe a já si myslím, že tohle by se mělo dít, jo, nebo byste to měli dělat i ve více věcech, nejenom se týče cvičení, ale takhle celkově života, protože to fakt bude potom super i pro vás. Já jsem se vykašlala řešit věci, které nejdou vyřešit a ze kterých jsem byla smutná, takže na to seru a cítím se dobře, protože samozřejmě důležité věci se musí vyřešit, neodkládám jako nezbytnosti, jako to fakt se neodkládá, ale jako by třeba snažím se to řešit jiným směrem a nějak jinak pochopit ten life a jít vpřed. Žádné zbytečné zasekávačky v minulosti a být smutná z něčeho, co nejde změnit. Takže mindset nastavený na 100%, nebudete mít nikdy, ale můžete se o to snažit a to je ten správný krok k tomu být šťastný v životě.
Myslím si, že tak za 3 roky budu tam, kde chci, takže se strašně těším, protože to je za chvilku. Nechci to urychlovat, protože si strašně užívám tu cestu, ať už tím cvičením, tou cestou, jakoby za tou prací, v tom rozvoji, seberozvoji, ať už se to týče tady na YouTube, tady s váma, s pejskama, ať už se to týče našeho vztahu, vztahu s rodinou, s mámčou, tak strašně si užívám všeho, co mám, i když jsem někdy strašně protivná a zlá a někdy ty okolnosti fakt jako to bylo nějak nepomáhají. Ale tak, to je život a i přesto tak se to snažím jako si užít. A užívejte si maličkosti, protože to jednou oceníte. Tak, co jsem ještě chtěla říct, tak pokud chcete jakoby něco očekáváte, že nějak začnete cvičit nebo něco v životě dělat, tak určitě věřte si samozřejmě a věřte i v to, že to bude třeba hned, jako to není vůbec špatný mindset mít nastavený. Jenom si uvědomte, že nemůžete být zklamaní, když se vám to nepodaří hned na poprvé, jo, to vůbec nevadí. Hlavně myslete na to, že je to vždycky běh na dlouhou trať. Něco kvalitního, když chcete vytvářet ve svém životě, je to běh na dlouhou trať, ale to právě vůbec nevadí, protože si užijete tu cestu, kterou právě půjdete, takže určitě tohle je taky super. Myslím si, že tak nějak, já mluvím tak nějak z vlastní zkušenosti. Já vím, že nejsem úplně nejstarší, abych tady vám dávala rady do života. Jenom tak, jak to se mi tak dělo a co jsem se tak naučila a už jsem tak zjistila, že jsem asi dospělá. Je, parada. No, infantilní zůstanu na pořád, ale ta dospělost k tomu nějak patří, takže nevadí. Je to krásné. Tak, jsem šťastná, že už jsem tady v tomto nějakém bodu zlomu, což je úplně parada. Ale chtěla jsem vám jenom říct ještě, že teda opravdu tak těch 20-30% celkového toho snažení v tom cvičení a fitness je o tom cvičení. Těch, až těch 70, možná i 80% bude tvořit hlavně ta strava, regenerace, mindset. A to, jak si budete připouštět, jak se vidíte, je to těžké, já to mám každý den, ale když na sobě budete pracovat a uděláte si nějakou rutinní záležitost v cvičení, budete konzistentní v tom, co jíte, v tom, co děláte a v tom, jak se chcete cítit a budete myslet dopředu na to, že zítra bude dobrý den, už jenom si připustíte nebo si udělejte rutinku v tom, co vás ráno strašně baví dělat. A třeba, že budete jíst, nebo já se vždycky těším na kávu ráno, už večer, takže to je takové moje, že bude dobrý den. I když ten den je potom třeba totálně na hovno, tak se vždycky v něm snažím najít něco dobrého a snažím se vždycky uklidňovat dané momenty. Nebo potom, jako v dané momenty, po tom momentu spíš takhle. Takže tak, sluníčka, to byl takový můj real pocket s Verčou. Až Verča bude mít na techniku, tak tady budou asi real pockety s Verčou. Nějaký podcast uděláme, protože tohle to je nekonečný příběh se mnou. No, ale vy se mějte moc krásně, uvidíme se u dalšího videa. Nezapomeňte na like, na komentář, na odběr, určitě pokecáme v komentářích, ještě napište i do directu mi na Instagram, kde jsem jako život podle Verči, samozřejmě i na TikToku, tam mám taky nějaké recepty, tipy na výlety, ještě z výletu, tam jsou takové malé útržky, ještě z trošku jiné útržky z těch výletů, jak jezdíme, které vám natáčím samozřejmě i semka, takže určitě se tam koukněte, no a mějte se moc krásně a pokecáme a uvidíme se příště.